Dnes si ukážeme další metodu nahazování, takzvanou metodu nahození zpětnou smyčkou, anglicky backward loop, cast on. Tuto metodu používáme, když potřebujeme nahodit oka na pravou jehlici, na tu jehlici, kterou pracujeme. Například, když pleteme palec u rukavic nebo potřebujeme nahodit do průramku u svetru. Postupujeme takto. Do levé ruky si vezmeme přízy a uděláme si smyčku, kterou takto otočíme. A dáme na tu jehlici a utáhneme. Takže smyčku. A tu tam vložím. Můžeme si tu smyčku taky dát takhle na palec. Jak to komu vyhovuje. A vidíme, že tady na pravé jehlici nám přibývají oka, kterými třeba přemostíme nějaký otvor, anebo pracujeme s nimi nějak jinak podle návodu.